papír barvu? Bílou! Výborně! A víte, jaký má tvar ten papír? Čtverec! Ne, není to čtverec. Co je to nula? To bude asi stůl. Ne, to je stromeček. A je to vánoční stromeček? Jo. Tak uděláme vánoční přání s tím stromečkem. Tak, já vám každému rozdám jeden stromeček. A my na hovo. My ho máte špatně. Tak, ale protože bude malovat, tak si musíme něco procvičit. Společný, nejdřív palec a ukazováč, potom další prstík a hnedko polož hubičku, další a poslední malíček. Takhle zablikáme. Protřepeme ty ruce. Zabouchejte si. Nekřičíme. Tak a já vám řeknu, co budeme dělat. My si takhle ten stromeček položíme do prostřed toho papíru. Jo, hezky, ať je tam rovně, výborně. Tak, musíme ho držet tou rukou. Já ti to jenom ukážu. Takhle si namočíme houbičku a budeme takhle ťupkat a nesmíme ten stromeček pohnout. Zvládneme to. Mám tady takovouhle barvu, víte, co je to za barvu? Takovou má barvu stromeček zelenou, že jo? Tak. Tak holky, vy si berte tady a vy budete tady, jo. Tak. Vem si barvičku. Jednou rukou si takhle chytni stromeček. A okolo toho stromečku to oťupkej. Jo? A netko, já ti pomůžu, počkej. Tak je tu kvůli. Namoč si houbičku do barvičky. Tak, výborně. Takhle budeme držet. A klidně i na ten stromeček. To nevadí, když to bude takhle. Protože my pak ten stromeček dáme na stranu. Tak a teďko sama. A tady všude, kde je bílo. Počkej ještě. A teď to a drž ho na místě. Máte taky silu, drž takhle na místě, ty uška taky. A klidně můžete na stromeček, jo? Až uschne, já vám ho dám. A můžete se ho třeba ozdobit. No, ale tady hlavně tohle to je důležité, jo? Všude tady ten papír uděláme bílou barvu, zelenou barvu. Je bílá nebo zelená? A drž si ho, Maty, drž si ten stromeček, aby ti neujížděl. Trošku taky, podívej. Pak se stane takový koulo, protože když ten stromeček dáme pryč, tak tam bude vidět. Tak se ho drž. Tak, Netko, ještě tady, tady všude, kde je bílo, jo? Teď máme tenhle krásný stromeček. My ho dáme na okno, aby nám uschnul. A já pak přinesu nějaký samolepky a dozdobím ho.